Je 21. prosince 2018 a na Městském gymnáziu a střední odborné škole v Úpici je poslední den školy. O jakou akci se tu dnes jedná? Dnes se jedná o předvánoční akci na závěr letošního kalendářního roku. Akci jsme rozdělili na takové dvě hlavní části. Jedna část je sportovní, ta probíhá v tělocvičně na Blahovce, a druhá část je kulturní, která probíhá tady, kdy probíhají dílničky a žáci si vyrábí různé drobnůstky a výrobky a dárečky na Vánoce. Tuto akci pořádáte pokolikáté přibližně? Tuto akci pořádáme asi v tomto složení, myslím, že asi tak po třetí. Co dnes si tu studenti mohli vyrobit? Dneska si můžou studenti tady vyrobit spoustu výrobků, například plovoucí svíčky, které jsou ozdobené skleněnýma korálkama, nebo voňavý mídla, které jsou takový dozlatová vánoční, nebo andílky z ovčí vlny, krásný, nadýchaný, bílý, a nebo si můžou dělat magnetky a zrcátka. Kdo tuto akci zprostředkovává? Je to vlastně zajišťují dílny v Domě pod Jasenem, kde je i Tkalcovské muzeum. Co byste popřála studentům, paní ředitelko? Našim studentům bych chtěla popřát krásné Vánoce, hodně sněhu, pěkné dárky pod stromečkem a přejím, aby v příštím roce se jim dařilo ve studiu a aby měli z toho studia radost. A mně také nezbývá nic jiného, než popřát klidné Vánoce plné štěstí, smíchu a radosti. Pro Televizi ES Honza Hošek.